A jsme v Barceloně a jdem se inspirovat. Voda je k životu nezbytná a pro život ve městě samozřejmě také. Tam, kde chcete mít živo, musíte mít vodu. A mně voda v pražských parcích často chybí. Na ulici jsou tady všude pítka, což se v tomhle vedru náramně hodí a v Praze by se to hodilo taky. Praha má s Barcelonou společné také to, že jde o jedno z nejnavštěvovanějších míst v Evropě. Díky rozvoji turismu tady proto stoupají ceny bydlení, a to až tak, že loni tady byly určité protituristické nálady. Barcelona se proto snaží tento problém řešit a ubytování turistů reguluje. Pro ubytování turistů musíte mít licenci. Licence už se další nevydávají, v některých oblastech je město neprodlužuje. A jediný způsob, jak můžete nějakou získat, je, že koupíte nemovitost už s tou licencí. Mně z toho vyplývá to, že Praha bude muset také Airbnb a podobné platformy nějakým způsobem regulovat. Minimálně tak, že jasně oddělíme sdílenou ekonomiku od podnikání. Tohle je takové náměstí, je tady Rušno přibližně jako na Václaváku, ale je tady mnohem víc stromů a vešlo se sem i dětské hřiště. Trying to really build technology and data that can serve the people, starting from the big challenges that we have, like air pollution, like sustainable mobility, like making energy more efficient and the energy revolution, creating more public space, making sure that the city work more effectively for citizens, and only after, when we address this kind of urban challenges, we ask what technology do we need to get there. Ne všechny problémy města jsou řešitelné pomocí technologií, například na ochlazení jsou ideální stromy. Praha teď víc investuje do chytrých lampiček a solárních laviček a stromy mají ten problém, že neposkytují Wi-Fi zdarma. Ale myslím, že i tenhle přístup se nám podaří v Praze změnit.